Tak a my stoupáme stále vejš a vejš. Tady to rachtá, protože tam na tom nikdo nesedí. Tady taky, protože stoupáme hodně. Teď to bude pěkný. Jo. Vidíš? Teď už jedeme prudce do kopce. Super. Jo, ale je to tady pěkné. Za náma ta krajinka všude. Jo. To rozhodně. To jsme mi zákona přece. Jo. Tak, a jsme na vrcholu. Super. Tak co? Tak co, Krištofe, líbí se ti to? To je to mazec, víš tady. Tak co? Půjdeme dolů? Tak jo. Tak půjdeme dolů.
to vidím z té krásné rozhledničky. Dojmy jsou veliký, podle maminky. Cože si dáme? No, jdeme. Jdeme tunelíčkem. Tunelem, jasný, tunelem. Takovým, viď? A už jsme venku. Ha ha.